Vážení diváci, tenhle rok dosáhnu Evropy svých 20 let, to je víc než já, ale já ho doženu. Dneska právě oslavuje těch 20 let. Centrum dění je tady v Království železnic, kde je ale hrozně velká fronta, pochopitelně, protože tam všichni chtějí, jsou tam nějaký přednášky a tak, ale tam nebudeme. Krom toho je tady taky Škoda 706 ETO, kterou už jsme viděli a tentokrát můžeme jít i dovnitř. A tam se rozdávají takovýhle krásné knížečky, které jsou zadarmo a jsou velice zajímavé. A pak je to taky pátý ročník soutěže největší, že to už pět, jsou to krásné otázky, chtěl jsem to udělat, ale prostě to nezvládám. Je to těžký hrozně, uvidíte v popisku pak výsledky. A kromě toho Království železnic je taky v provozu některé nostalgické linky. Je tam totiž autobus, tramvaj, metro, vlak, elektrický vlak, takže tím asi teďka projedeme. A teď jsme na Smíchovském nádraží, potkali jsme tady tramvaje, který jsme potkali už na Andělu, čekají tady na jízdní řád a viděli jsme cestou taky ty T3, tu soupravu a tak se přemýšlím, jako co je vlastně tam vzadu a možná je to taky ta jednička, takže faktická nedostatek, nevím co to je. Takže anketa na vás, co to je za tramvaj, už to je buď ta jedna nebo ta T3, a já prostě nevím. Oba zvláštní vlaky teda jedou ze severního nástupiště. Jeden jede do Dobřichovic a ten druhý jede tady na Ostravu hlavní nádraží, je to zadarmo, normálně si můžete svíct až do Ostravy. A už přijel ten vlak do Dobřichovic, je to, jak říkám, obyčejný pantograf. Nějaká ta starší verze, mohli jste to vidět i v původním speciálu. A jede až do Dobřichovic. Z Dobřichovic bohužel jezdí zase jenom tenhle vlak zpátky, takže tam nepojedeme a svezeme se tím druhým vlakem do Rudná u Prahy. To tady, má to 4 vagóny, bohužel nerozumím vlakům, takže nevím, co je to přesně za typy, ale provoze dokáže se doprava a je tady hrozně moc lidí, tak doufám, že tam vejdeme a prostě pojedeme až do Rudný u Prahy. Tak
Tak nečekal bych to, ale bylo to super. Dostali jsme se až do Rudné u Prahy, kde teďka můžeme přestoupit na autobus. Byli jsme tam na třetím vagóně, kde byl bar. A krásný prostě. A jak jsme tady autobus už přijeli, tam vzadu je to karosa Ešel 11 a pak tady nějaký Škody 700 nebo co. A tady vidíme, tady ta prostřední, to není samotný autobus, ale je to vlastně jenom takový přívěst, takový vagon. Tak teď jsme na sídlišti Řepy, jsme se tím přívěsem, bylo to tam krásný. Zajímavé je, že když se stojí, tak vlastně není vůbec slyšet motor, protože ten motor je vepředu a vás se vůbec netýká a vypadalo to tam hezky, protože to nebylo nacpáno, jenom se tam mohlo sedět. A přijela tramvaj, DAF je tady ještě větší, tamhle už je autobus a ta tramvaj je ta trojka, takže se nám tím moc nechce jet, protože ta trojky se hodně podobají té 3S UCS, který ještě jezdí, takže to není zase takový zážitek, takže pojedeme na Sličín, zkusíme se nacpat do karosy Ešel. Super, povedlo se, znělo to zhruba jako karosa, teďka jsme na Zlíšině a projedeme se ještě historickým metrem, ale to není úplně historický, je toto metro, který jezdila ještě před 10 lety, takže nic zvláštního, už asi záběry nebudou. Ještě zajímavostí je, že ty nostalgickou autobusovou linku neprovozoval dopravní podnik ani nic podobného, ale okresní autobusová doprava Kolín. A to je prostě všechno. Takže ahoj.